Jediný, co budete potřebovat do toho auta, tak jsou plíny pro dospělý. A klapky na uši. Je to C8 z roku 2022, která má opravdu úpravy v hodnotě 1 700 000 korun. Z motoru je vytřískaných nějakých 1200 Nm kroutícího momentu a 1070 koní, respektive 800 kW. Byly tam titanové výfuky, majitel říkal, že už se s tím autem nedalo ani jezdit, takže tam jsou teď laděný výfuky Borla. Údajně mají klapky otevřený jenom na půl. Údajně mi to nepřijde. Údajně mi to taky nepřijde. Zajímavostí je to, že je to targa, to znamená, tuhle část střechy sundáte, hodíte do kufru na tyhle dva upevňovací body. Motor teda naladěný od Unitesty. Děkujeme Honzovi Hladkýmu a zdravíme. Karbonová kapota, je tady strašně moc úprav. Vážnému zájemci samozřejmě poskytneme kompletní soupis. Pokud jste vážný zájemci, za 2 999 000 korun včetně DPH tohle korveta může být na léto 2026 vaše. Tak se budeme těšit.